nikdo neudělal, to je v prdeli. Pokud je to teďko spadnu, sám jsem mrtvý oba dva. Ani šanci, že to nebude všechno. Aha, je dřeska, tak? Pojď na druhou. Souvá. Mám s levou baterku, ty vole, jestli mi to vpadne, tak budu nasranej. Tak tohle se tady jen tak nevidí, ty vole. Přece mi roky to tady bylo. No. To jsou poštěžené oblasti, jasně. Jdem se mrknout to. Směr k kadeřnictví.